Máš Canon R8 a hledáš, jak si ji vyrigovat, tak si došel správně, kamaráde. Protože dneska ti ukážu, jak já riguju svoji kameru. Jdeme na to. Čím začneme jako první? Já začínám jako první vždy top handlem. Jo, tady si to pořádně tak utáhneš. Teďka na chvilku půjdeme bokem a co udělám, tak je, že vezmu tady ten držák na baterku, otevřu si ho a na něj přidělám tady tenhle plate, který má v sobě i rody, což jsou tady tyhle věci, a mrdnu to na to. Dáme to co nejvíc prostě od toho plateu, ať to nezavází baterce, a vezmu si nějakou korunu a začnu to prostě montovat. Tak, super. Další věcí budou rody. Všechno, co tady vidíš, je od Small Rigu, takže se nemusíš bát, že to k sobě nebude pasovat, vždycky to pasuje. A jak říkám, nechám linky v bio, aby si věděl, jak si sestavit ty svoji R8. Tak. Nebo jakoukoliv jinou kameru. Můžeš se inspirovat. Tak, další, co si vezmu, je držák na objektiv. Tam hodíme. Tak, se tím necháme úplně na začátku. Jo, sorry, ještě předtím, než tam dáme tohle, si vezmeme follow focus. Já používám manuální objektivy. To znamená, že nemám automatický fokus, ale musím to zaostřovat ručně. Což se může zdát nevýhoda, ale na druhou stranu pro film je to strašně dobrý. No a teďka máme vlastně náš nějaký baseplate pro naši kameru. Ještě tady dělám tuhle věc. Tak, teďka úplně nejjednodušší věc, co vlastně uděláme, tak je, že vezmeme kameru, tohle to posuneme dozadu, vezmeme kameru, najedeme si s ní tady a zaaretujeme to tady v tomhle bodě. Tady. Dále vezmu si handle, který tady dám takhle pěkně namontuji, ať můžu kameru držet prostě jak normální kameru, a tady se mi to nějak daří namontovat. Tak. Chvíličku. Tak. Namontuju, co můžu, samozřejmě musím zaaretovat, ať se mi nehýbe. A teďka, co ještě udělám, tak si tady do kamery hodím větráček, protože při nějakých pasážích se mi kamera přehřívá, hlavně když je venku horko, tak tady mám takovýhle externí tady větráček, který pomůže tomu, aby kamera byla pěkně studená. OK, pokračujeme. Tak, teďka konečně půjdeme na objektiv. Já používám 7 Artisan 35, můj oblíbený objektiv na cinematografii. Je to úplně mega objektiv za 10 000. Je dražší, nemá autofokus, ale záběry z něho jsou mega. Tak. Hodím na něj tenhle kroužek, který mám od Small Rigu, dokonce i. Tak, mega. A jako další použiju Madbox, který mám taky od Small Rigu, nečekaně. Všechno, jak říkám, je od Small Rigu, takže tak. To hodím na to, ještě první ho konečně dáme na tu kamerku. A máme. Teďka napojím tady tenhle follow focus, který mi to bude zavázat. Takže on mě má být doopravdy na druhé straně. A tak ještě jeden pokus. Tak. Nemá být na druhé straně. Ale
Počkat. Jak jsem ho tu dával? Tak. Tak. Kurňa. Tak. Takže má být na té straně, jsem se spletl. Tak. Zrovna u tohle objektivu tady tuhle věc nepotřebujeme, ale nechám ji tam. Kdybys měl větší objektiv, tak to určitě budeš potřebovat. No, teďka dáme tedy ten náš slavný Madbox. Tak, snažíme se ho mít co nejvíc rovně. A bum, máme to. OK. Posuneme se na další krok. Tak, vrátíme tady tenhle plate na své místo, takhle u té kamery. Tak a vezmeme si naši V-mountku, kterou na ní připojíme. Tak, malá baterie, ale úplně bohatě stačí. Tak, co dělám ještě rád, aby tady nevystrkoval se ta obrazovka jen tak a nebyla takhle křivě, tak rád vlastně mám, že si nastavím tak, teďka musím najít tu páčku, že si nastavím tu délku cca stejnou jak ten monitor a pak ještě tohle otevřu a trošku to pohnu do boku. Ať je to co nejvíc u toho, jo, asi to nejde to úplně, ale aspoň cca, jo, není to úplně perfektní, ale drží to, tak. Teďka ještě tady to kolečko dáme, máme držák, zároveň s kolečkem, který můžeme, trošku se mi tam podírá, ale to nevadí. A teďka můžeme vlastně pěkně pohybovat a zaostřovat, jak se nám bude chtít. Tak. OK. Tak, teďka nejlepší část, kterou já miluju, ještě ne, tady. Sorry, nabejtil jsem vás. Ale ještě si tam dáme mikrofon. Takže mikrofon je jednoduchý, hodíme. A kam asi půjde mikrofon? Tady do těchto saní na té ruce. Já mikrofon moc nepoužívám, když natáčíme film nebo jakýkoliv spot, tak mikrofon je na tom, na pontyči, nebo jak se tomu říká, teď už si nepamatuji ten název. A k tomu vlastně mám zařízení, mám tomu tohle zařízení, které je potom na vlastně bezdrátové připojení a někdy a dneska ho použiju jako bezdrátové připojení tady, které mi půjde tady, abych tady neměl drát, který mi jde odsud až sem. Takže tady půjde tohle a odsud povede nějaký drát. OK? Poslední věc a ta nejlepší je monitor Atomos Shinobi. Tak, Atomos Shinobi, jeden z nejlepších monitorů. Já tady nemám ten Atomos Ninja, protože Ninja má interní nahrávání, které já jsem nutně nepotřeboval a říkal jsem si, že Atomos Ninja bude stačit, takže jsem si ho pořídil a dám si ho tady na ten top handle, protože tady se nejvíce dívám, když natáčím. Tak, někdo může říct, že je to poblíž toho mikrofonu. Ano je. Chci mít mount jinak, hlavně s tím mikrofonem, ale ve finále nepoužívám tolik mikrofon na to, abych musel to měnit. Tak, zapojíme baterku, kterou mám bohužel tuhle extrémně velkou a doteď jsem nekoupil žádnou lehčí, takže aspoň mi to déle vydrží, ale není to ideál. Chci menší baterky, které někdy si objednám. No a pak je tu tahle věc poslední, kterou tohle je vlastně drahý filtr na ty objektivy a ten půjde, když si to takhle postavíme, tak půjde sem, jen si musím dávat pozor, ať jo, tak.
Jen si musím dávat pozor, ať ho mám dobře. Tak. Jedna nevýhoda tady s tímhle filtrem je, že je moc velký na ten matbox tady tenhle, takže používám ještě menší, ale pro ukázku to nechám tady. Normálně bych udělal to, že vezmu ten matbox a dám ho bokem, anebo to nechám přesně takhle. Ono to vlastně jako nevypadne, když na to někdo přímo nezatlačí. Dávám to přímo do toho a zatím mi to drží. Není to ideálka, chtěl bych to vyřešit jinak, ale zatím tohle je jediné moje řešení, protože ten filtr byl docela drahý a naštvalo by mě, kdybych ho nemohl používat s tímhle rigem. Takže tak. Bum, máme sestavenou kameru. Máme prostě všechno, co potřebujeme a teď nastává čas, kdy si konečně něco nám tady hází. Tak. Dobrý. Takže takhle nějak vypadá můj Cinema Rig, s kterým chodím natáčet filmy, různé další věci. Aha. Boku pěkně. Takhle. S tímhle chodím natáčet hlavně filmy, propagační videa a také věci, tak to mám trošku jiný setup a ten si můžu ukázat v příštím díle. Teďka ještě ho půjdeme napojit. Takže kabel od Atomusu přímo na HDMI mini. Tak, teďka si možná říkáte, jak to uděláš tak, abys to napojil chytře. No, bohužel jedna nevýhoda je, že tady přes ten mikrofon prostě musím jít, protože jinak by to do něj tlačilo a snažit se prostě do něj nebýt. Tak, zapojíme ho. Zapojíme náš Atomos do kamery. Tak. Další bude naše externí baterka. Na to mám tady speciální takovýhle, jak vidíš, tak to není moc stabilní, tenhle rig. Na stání to ještě do budoucna chci vymyslet, jak to udělat, aby to bylo stabilní i na stání. Tak já si ještě otočím monitorek tady, protože mě to štve, jak to je to, nechci to poškrábat. Tak, hodíme to do toho, hodíme do toho tady toto, tak, super. Jo, ještě jsem to dělal vlastně trošku jinak, ještě jsem to provlékal tady tím, ať mi to nezavází v té rukojeti. Tak, jak vím, tohle není ideální vlastně ten, že to prochází tím mikrofonem, ale bohužel, jak říkám, audio většinou používám tak, že mám nějakého člověka, který mi ho nahrává, takže to, kdybych chtěl to jinak, tak to udělám trošičku jinak. Tak, hodíme si tady tenhle kabel na audio, najdeme si, kde máme audio, normálně bych měl ještě sluchátka, ty tady ale zbytečně nebudu tahat, takže tak, napojíme to, tak a to je vlastně všechno, co k tomu potřebujeme napojit, si myslím. Tak, jdeme se tady na to kouknout, jdeme to spustit. Já tady nevím, jestli mám všechno nabité, takže kameru vím, že mám. Zda mám ostatní věci, tak to nevím. Tak jo. Něco se tam nabíhá. A to. Tak. Jak vidíš, tak ty tam nic nevidíš, protože tam za prvé mám extrémní tmu tady a za druhé je tam ten filtr, který můžu vytáhnout. Tohle je konec toho sestavení, tady vidíš tady můj rig. Ještě ti ho přiblížím. Já ti díky za slednutí, všechno, co jsem použil na tenhle rig, máš tady v popisku. Nezapomeň komentovat, lajkni video a měj se.